Takže já vás zase, přátelé, zdravím u dalšího videa, a to konkrétně od Vodárenského jezera, jak jsem vám u prvního videa slíbil. Takže pojďme společně na to. Tady je. Pokud to nějak půjde, tak se to pokusíme společně obejít. Takhle velikánský je. Takhle obrovský. Přátelé. Rozlohou ani hloubkou. Hloubku mám dojem, že u tohohle jezera konkrétně nevím, ale vím, že co jsem slyšel, co jsem se ptal, tak konkrétně jezero Čtverec má hloubku 16 metrů. Ale tady je opravdu krásně. Tady klid, tady ticho a klid. To se mi líbí. To je správně. Podívejte, přátelé. To je obrovský. Taky si myslím, že to musí být dobře hluboký. Tak. Podívejte. Velmi se domnívám, že dneska těch videí natočíme víc, jelikož je to opravdu veliký a rozlehlý. Trochu vám to víc přiblížím, aby to bylo lépe vidět. Dneska tohle video počítám s tím, že tohle video budu muset točit na 3krát minimálně, protože tady tohle jezero je fakt neskutečně obrovský. Opravdu, že jo. Wow. Ale tady fakt neskutečně nádherně, přátelé. Většině z vás bych srdečně přál být v těchto místech a prožívat to, co prožívám já. Tu ten nádherný klid, a to ticho a tu pohodu. To je naprosto neuvěřitelné. V tom dnešní době ve městě jen tak nenaleznete. Přátelé. Wow. Nádherný. To je paráda. Wow, přátelé. Pomalu ani na druhý konec člověk nedohlédne.
je opravdu neuvěřitelné, přátelé.